11. října se v tělocvičně Svitavské základní školy Felberova konal olympijský víceboj za účasti špičkových tuzemských sportovců. Přijel například kajakář Josef Dostál, atletka Šárka Kašpárková nebo reprezentant ve skoku o tyči Štěpán Janáček. Každý olympionik dostal na starost jedno ze stanovišť, kde kolovaly týmy složené z žáků různých ročníků této školy. Jak se to stalo, že to je u vás? Tak já se přiznám trošku, já jsem takový šťouravej, vždycky najdu nějakou aktivitu, kterou samozřejmě se pak snažím přenést do naší školy a díky samozřejmě mým kolegům a zaměstnancům, kteří se toho pak chopí, tak máme možnost právě sem dostat do naší školy takové zajímavé osobnosti a rozvíjet tu naši školu někam ještě dál. Víceméně je to výhra, kterou naše škola získala v soutěži olympijský víceboj, který už se několik let provozuje na naší škole. Žáci soutěží v různých disciplínách, sbírají body a v závěrečném nějakém hodnocení potom získají věcné ceny. A úplně na konci té soutěže je vždycky velké slosování a naší škole se podařilo díky počtu hlasů získat právě tento trénink s olympionikem. Navštívil nás Pepa Dostál a Šárka Kašpárková a jsme opravdu nadšení, protože je to akce sportovního ražení. Děti mohou víceméně získat hodně zkušeností, vidí významnou osobnost sportovní a mohou získat další zkušenosti a hlavně motivaci k tomu pokračovat dál ve sportovních činnostech. Takže se připravte. Je zde 5 stanovišť, na každém stanovišti je nějaká významnější sportovní osobnost, každé stanoviště má svoji specifickou sportovní, řekl bych, soutěž a soutěží jako družstva proti sobě. Družstvo, které nasbírá nejvíce bodů, potom získá nějaké věcné ceny. Ale především si myslím, že je to o tom, aby ty děti se seznámily s tou olympijskou osobností, s tím sportem jako takovým a tou motivací k tomu pokračovat dále. Tyto akce všechny nabízím jakoby ostatním školám. Samozřejmě jsem zvala i zástupce města, takže v případě, že nás někdo chce navštívit, tak samozřejmě tu možnost má. Jsme si všimli, že opravdu přišli minimálně z jedné základní školy se podívat na ten víceboj. Ano, ze dvou základních škol k nám dorazili, přišli se podívat, chtějí se seznámit s olympioniky, chtějí něco zažít, takže jsem moc ráda, že toho využili. Každou stranu musíš nabít. Věříš na ten terc. OK. Tady a tady. Natáhnu. Celoplošně musím říct, jak první i druhý stupeň, tak máme celkem dobrá umístění jak v obvodních, okresních i krajských kolech. V minulém roce se nám podařilo dokonce v vybíjené na prvním stupni se dostat do republikového finále, kde vlastně družstvo chlapců bylo druhé, což byl teda historicky jakoby úspěch školy a jsme na to patřičně hrdí a můžete vidět, když tady procházíte po škole, že ty plakáty tady visí s fotkami. Takže jako musím si říct, že jsme sportovně celkem založená škola a i celkem se k nám děti jakoby z okolí, co se týče toho nadání sportu, zbíhají k nám.